Tak ahoj všichni, vítám vás u dnešního videa a dneska jsem se rozhodla pro vás natočit video, který teda mě osobně baví, a to je, co je v mý přebalovací tašce. Tak, tašku mám od značky Babymove, doufám, že to říkám správně, ano, od značky Babymove. Objednávala jsem ji na Fido.cz, odkaz když tak hodím dolů, jestli ho najdu. A asi půjdeme na to. Tašku mám, vzor mám takový hvězdičky, ta taška je šedá, já mám modrý kočárek a teda dávám k tomu šedý doplňky, takže to je super. Tady u té tašky je takový očko, na který jsou takovýhle přídavní dvě taštičky, já vám ukážu ještě tu druhou. K tašce jsou také k přidělání na kočárek takovýhle dvě poutka, to vaši tady prdí. A jsou tady takovýhle dvě poutka, které se odepne, připnete to tak k tomu kočárku. Já bych teda byla radši, kdyby i ta druhá část byla taky na připnutí, aby se tohle to dalo použít třeba k jiný tašce, no, ale tak nevadí. Je to takhle. Takže asi půjdeme na to. Já ji tady položím vedle sebe. Taška má ještě tady takhle vlastně na magnetek. Když ji dáte nahoru, tak je tam ještě vlastně zip. Tak a půjdeme na to. Takže v tašce začnu asi vytahovat věci. Asi jak králíka z klobouku to vezmeme. Takže jako první tady mám peněženku, kde mám veškerý doklady, peněženka je celkem veliká. A tu přehazuju vlastně z tašek, tu jakmile jdu bez malýho na chvilku někam, tak ji hodím do kabelky, jinak ji nosím vlastně převážně v téhle tašce. Tak dál tam máme kapesničky, pempesky, vlhký ubrousky. Ty používáme, ale já jsem je teda snad od někoho dostala, teď nevím, nebo jsem je koupila někde v akci. A ty teda, to smrdí jako, hrozně, to smrdí prostě, jak když jste u doktora a jde tam cítit dezinfekce. Moc, jako nejsem s ním moc spokojená, ale když už je mám, tak je asi sděláme, ještě uvidíme, když tak to hodíme na volant nebo na něco. Tak dál tady nesmí chybět pití, protože když kojím, tak prostě potřebuju pít. Co tu máme dál? Dál tady máme, co bylo u té tašky, je takováhle jakoby taštička další menší, která je z igelitu. Je na zapínání, takže když malej se poblinká plínu nebo počůrá mi plínu u doktora, tak ji jenom vezmu, dám ji do toho, strčím to do tašky a bez problémů mám tašku suchou, takže je to fajn. Jakože to doporučuji mít sebou nějaký alespoň igelitový sáček nebo něco takového. Protože to je fakt super. A teď mi tady Vašík jako za hlavu prdí. Já nevím, jestli se jde slyšet, a je to strašně srandovní teda. Když natáčím, aby nám tady prděl. Tak, další, co tam mám v tašce, jsou takovýhle desky, které si bereme k doktoru, kde máme očkovák, kyčle, já nevím, jestli tam máme něco jiného, ale asi ne. Máme tam klasický papír na kyčle, máme tam napsáno, kdy máme přijít na další kontrolu. Takže to máme vyšetření na kyčle, který teda ovšem máme v pořádku zatím, což je super, za což jsem ráda, že nemusíme nosit žádný ortézky nebo něco takového. Tady máme klasický očkovací průkaz, kde máme zapsáno, kdy máme přijít na kontrolu, co už jsme očkovali, už jsme byli i na některém očkování, tady máme třeba kontrolu 18.1. se máme dostavit do poradny. Tak a to už je všechno, co by tam bylo, a dál tady máme pro Vašíka ponožky, kdyby někde nějak něco, nevím, prostě jsem je tam jako přiložila. Ponožky, dál tady máme trufle. Tady máme dál něco dobrýho pro maminku, kdyby jako přišel hladík. Co tam samozřejmě ovšem dál nesmí chybět, jsou plíny, které jsem vám ukazovala 1-3 měsíce s miminkem, kterými používáme od značky Babymove, takže ty tady máme zrovna 4, ještě používáme 3, ty nesmí chybět vůbec. Co tady máme? A, dvacka do prasátka. Tak a jdeme dál. Tak, pak tady nesmí chybět hadrová plena, alespoň minimálně jednu vždycky sebou beru hadrovou plenu, když si ublinkne nebo cokoliv, aby to mohla utřít. Nebo když ho chci přebalit, tak pod něj, to je fajn. Dál tady máme přebalovací podložku, kterou teda jsem si přiznat, že jsem ještě jako nepotřebovala nebo neměla potřebu použít. A to je taková měkká, omyvatelná, byla k té tašce, byla součást jakoby té tašky. Má stejný vzor jako ta taška a je celkem velká, teď koukám, jestli to nejsou rozměry, ale vypadá to, že ne. Takže to máme přebalovací tašku.
Dál tady máme na přebalení, kde by se malý pročural nějaký kalhoty. Pak tady máme bodíčko s dlouhým rukávem. No teď koukám, že je to nějaký zmuchlený, jak se to válí v té tašce, nebo jak je to v té tašce. Takže to máme tady nějaký obleček. Pak tady máme další kalhoty, takovýhle, a co se mi líbí, že tam je napsáno miláček, je to náš miláček. Takže ty jsou fajn, ty jsme sem dostali od tety. Vašíkovo. A dál, co tady máme? Dál tady máme klasické kapesničky. Co tady máme dál? Další kapesničky. Pak, hele, money, money, money. Stovečka, kdyby něco nějak náhodou jsme potřebovali. Tady už nic nemáme. Jo, pak co sebou nosíme, co potřebujeme, jsou vložky do podprsenky, které jako nesmí nikde chybět. Tak to jsou vložky do podprsenky. Co tam ještě máme dále? To tady lovím jak zajíc z chlobouku, nějaký drobný, ty asi vyndávat nebudu. Pak co tady máme ještě krém na zadeček, který máme, teď už po něm šahám. Krém na zadeček máme od Biebchenu. Takový vzoreček jsme dostali, to jsme dostali v porodnici, takže ten používáme fakt vyloženě, když nikam jedem a potřebujeme mu namazat prdelku, takže používáme Biebchen. Krémík. No, tady z té hlavní kapsy už to bude asi všechno. Teď se koukneme, co tady máme z boku. Pak tady vlastně z boku té tašky vytahuju, jeden bok té tašky je takhle na gumičku a druhý bok té tašky je takhle na zapínání. Tak se podíváme, co máme tady v té kapse na to zapínání. Tahám, tahám. Takže připínáček, to vždycky něco při špendlitky kočárku je vhodný. Pak tušku, když jí tam po úřadech. Jo, dneska jsem byla na hřbitově, tady zapalovač. A dál z druhé kapsy tahám poutko, který bylo k té tašce. Takže tašku můžete nosit buď jako kabelku, připnout na kočárek, anebo jako crossbody. Doufám, že to říkám dobře, crossbody. Takže to můžete si ji nastavit, že to připnete vlastně k těm ouškům, jak se to dává na ten kočár a hodíte to přes rameno. Takže to by bylo to. Koukám ještě, jestli tady něco nemám. A další tuška. Jako já jsem tu tašku neuklízela, než jsem začala natáčet, tak doufám, že tam jako ještě že mi tam nic nepřekvapí. Jo. Tady mám další vložku do podprsenky. Co tam ještě můžu najít? Asi už tam nic nenajdeme, člověče. To bude asi všechno. Jo, ještě vepředu, jak jsem vám ukazovala, tak je tady vlastně za tím poutkem ta taštička, ve který nosíme dudlík, který Vašík stejně jako nepoužívá. Jo, mám tady dudlík od Aventu, který má vlastně takovou dlec, aby se neušpinil ten dudlíček. Takže to jsme dostali v nějakém předporodním balíčku u gynekologa, tak jsme dostali dudlík. Ale Vašík nedudlíkuje, ten má radši prsty, což jde možná vidět za mnou, že už jede. Teď ho tam něco zajímá na ručičkách, takže tam něco dudla. No a to bude asi všechno. Ještě k té tašce vlastně, když jsem zakupovala, tu tašku jsem kupovala teda na feedu.cz, teď nevím, jestli jsem to říkala. A byla asi mi stála něco kolem tisícovky. A teď k tomu byla ještě vlastně takováhle velká kapsička, do které můžete dát flašku na myčko, je to vymyvatelný, takže když se vám to tam vyleje něco, takže to můžete normálně hadrem vytřít, což je super. A nemusíte tu flaštičku cpát do té tašky a nezabere vám tam tolik místo, takže to připnete venku na tašku nebo můžete i na kočár. Je to fajn, že to můžete připnout. Ano, Svato, my tě slyšíme, že to můžete připnout i na kočár. Takže celková taška pak vypadá vlastně v zápětí, se vyprázdnila a vypadá takhle. A já asi už budu muset končit, protože malej mi tady už začíná dělat neplechu. Takže kdybyste měli nějaké dotazy, určitě napište do komentářů, určitě zodpovím. Určitě budu ráda za každý odběr, za každý like, nelike, dislike. Je to úplně jedno. A mějte se hezky, my vás s Vašíkem zdravíme a kdyby cokoliv, tak se ozvěte. Ahoj!